Kolego, já bych se chtěl zeptat, jak jste na toho řidiče vlastně přišli? Vlastně díky informacím předešlých od Policie České republiky, tak cirka někdy v roce 2017, v druhé polovině, jsme tohoto řidiče potkali poprvé, kdy usadil vlastně na silniční motorku, měl vyslovený platný zákaz řízení a pokusil se nám vlastně s tímto motocyklem ujet. Nynější vlastně případ, kdy jsme tohoto řidiče zahlédli a chtěli zastavit, bohužel už jsme z předešlých situací věděli, že tento muž se může pokusit o ujetí, protože jsme si na místo zavolali i druhou hlídku se silnějším motorem a když jsme na kruhém objezdu zahlédli řidiče, tak se nám jenom potvrdilo, že opravdu se jedná o toho řidiče, který má vyslovený platný zákaz řízení, ale bohužel jsme ho dostihli až při nájezdu na dálnici na 5. května směrem do centra a bylo to v plném provozu, což bylo o to těžší, ale oba dva jsme zkušení řidiči, takže nebyl problém vlastně to vozidlo dostihnout a zablokovat tak, aby nedošlo k dopravní nehodě. Když jsme vlastně tohoto řidiče zastavili, byl už smířen s tím, že to opětovně vlastně zákaz řízení, porušení vlastně podmínky a pro mě jen mu nebylo velmi příjemné, že vlastně je to opět mojí osobou a s mými kolegy.